No, kniha hříchů je plná hříchníků. Jo, ahoj kamarádi, já se jmenuji Kleufáš, ještě mám kamaráda a ten se jmenuje Pusifous. A jestli budete chtít, tak vám přijdeme na nadílku. A jestli jste zlobili, tak dostanete basa fidli, tady je takovouhle briketu. A nebo od Mikuláše možná i dáreček. A třeba s náma přijede i stromeček. No, a největší zlobivci tady basa fidli půjdou do pytle. Tak, no. A jestli budete chtít, aby jsme k vám přijeli na Mikulášskou nadílku, napište nám www.kosti.cz a my přijedeme. Jo, tak si mějte hezky. Čau, zlobidlo.